Oh, it's time for Christmas. Oh, it's time for us. Oh, it's time for Christmas. Don't you know? Oh, it's time for Christmas. Oh, it's time for us. Oh, it's time for Christmas. Don't you know? Ahoj, vítám vás u dnešního Vlogmasu. Dneska vítáme netradičně zvenku. Jak už jsem říkala ve včerejším vlogu, tak my jsme akorát na cestě za kamarádkou, která před, já nevím, jak je to dlouho, 14 dní, tak nějak možná, porodila miminko. Už ji určitě znáte právě, to je ten Aurinky Sebík, tak má teď pon bráchu malýho. Takže se na ně hrozně těším, já jsem se za nima byla podívat, že jo, v porodnici. No a to už, podle mě to tak už docela dlouho bude, ono to jako letí, ono se to nezdá. No a takže už tam jdeme. Máme asi 9:30 a dneska máme pátek. Takže nás čeká víkend, takže dneska musí být prýma den. Tady to rozbil někdo, no. Tam to taky rozbili. Někdo to asi dělal bum bum do toho plotu, viď? Tady není, spadlej. Auri, a kam jdeme? Za miminkem? A pochováš si miminko? Jo? Bude plakat? Tak ho pochováš. A když bude plakat, pohladíš ho. Obejmeš ho. A máš ho takhle ráda už teďkon, tak to je super. Tak jdeme? Tak jdeme za miminkem. Jo, jinak ještě jsem chtěla říct, tak já jsem dneska Aurince oblíkla jedny ze šatů. Ona má dvoje takový, jakoby, no to není pletený, ale takový, že to není bavlněný, jsou takový teplejší prostě. A má dvoje, já jsem myslela, že jedny jí dám jako na Vánoce. A ty druhý jsem jí dneska oblíkla a oni jsou tak roztomilí a taky hrozně slušej, že asi vyhrajou ty a možná je bude mít na Vánoce tyhle. Tak uvidíme. No, jsou máš krásný šaty, no. Pak je ukážeš, jo? No a my jedeme. Jedeme. Jo! Tak co? I čekáš? Čekáme, až přijde miminko? Jo. A nám tady to naše miminko usíná. Tak kotíky za ním. Ahoj, Sebíku. Ty se stydíš? Tak my s Aurinkou už čekáme tady venku. Teta si šla se Sebíkem na poštu, viď? Tak tady hlídáme nejcennější poklad. Maxinka už spí taky dávno. A co ty? Ty ho chceš vyjíst? Tak se tak ho takhle můžeš houpat. Takhle houpej. Houpy, houpy. Jo, ať spinka. Hm, tak houpeš? Tak, no, trošku pomalej, prosím tě, až tady nevyklepeš duši.
máme půl pátou a teprve jdeme domů. To byla velmi dlouhá návštěva, ale hrozně to uteklo a bylo to hrozně super, hrozně prima. Bylo fajn taky trávit den jinde než u nás doma. Tak to bylo fakt hrozně prima. Občas teda se bych s Aurinkou dali zabrat, protože oni se furt taky jako zlobějí, ale zároveň pak se jako obejmou. Ale bylo to fakt super. Robinek je totálně dokonalý, tak jsem si ho pochovala. A já chci miminko. Fakt jo, mě to tak chybí, takhle tady ten malinký novorozenec. Ach jo. No, jinak my teda teď jdeme domů. Veď, Auri. No, jinak my teď teda jdeme domů. A já vám budu se stříhat tenhle ten vlog. Ať ho tam zítra máte. A musím doma ještě vydat dnešní vlog, protože zatím jsem neměla kdy. Takže já doufám, že se vám dnešní vlog má trošku jiný zase líbil. Pokud ano, budu určitě ráda za palec nahoru nebo za odběr, pokud ještě neodebíráte. A těším se na vás zítra. Mějte se krásně a ahoj. Máš Lízo? Jo. Jáš ahoj? Ne. Ne? Papa. Papa.